Je to tady, konečně jsme se dočkali a Apple před pár týdny oficiálně představil a vydal nové iPhony 15. Schválně ale zkuste hádat, kdo další taky nedávno vydal nový telefony. Nebudu vás dlouho napínat, jsou to falešní prodejci iPhoneů na Wishi a dalších podobných stránkách. No a v dnešním videjku si jeden takovej falešnej iPhone 15 koupím, otestujeme, co dokáže, ale hlavně taky zjistíme, jaký telefon mi ve finále vůbec přijde. Já už jsem se na to teda v rychlosti díval a pár zajímavějších kousků jsem si tady nechal otevřených. Jako první tady mám i15 Pro z Wishe. Tenhle telefon jsem objednával loni jako falešnej iPhone 14. Tohle je doslova ten stejný telefon, jenom s jiným názvem a zároveň jsou tady už lepší fotky. Tohle určitě kupovat nebudu. Je tady další telefon, který se jmenuje i15 Pro Max. Můžeme vidět vzadu klasický 3 foťáky. Vypadá to ve finále docela pěkně. Potom je tady tohle jsem tady nechal jen čistě proto, abych vám ukázal, jaký bizarní kopie iPhoneu tady existují. Jelikož, když se podíváte, tak ta kamera, která by měla být v tomhle výřezu, což je doslova ten účel toho výřezu, tak ne, tady to vymysleli tak jako chytře a tu kameru schovali normálně nahoru a ten výřez je tady jen tak. Já kamo nevím. Tohle taky rozhodně není telefon, který bych dneska chtěl kupovat a už vůbec ne za 2700 korun. Tenhle telefon už vypadá o dost líp na minimálně těchto prvních fotkách. Podle tohohle obrázku můžeme vidět, že ten výřez by teoreticky i mohl fungovat na ty aplikace, jako je volání, Spotify a tak podobně. Tím pádem já to asi risknu. Napište mi do komentáře, jakou značku telefonu používáte vy. Přihoďte like, případně odběr, pokud jste nový. No a já jdu lidi objednat můj novej iPhone 15 Pro Max a ozvu se vám, jakmile mi dorazí. Dámy a pánové, byl jsem okraden. Ne, jakože myslím to vážně, jelikož moji objednávku jsem normálně zaplatil, na první pohled všechno vypadalo v pohodě, jenže pak plynul jeden týden, dva týdny, tři týdny a koukám se, že balíček ještě ani nebyl odeslán. Takže jsem neváhal, prodejci jsem napsal, dohromady asi 10 zpráv a hádejte co, neodpověděl ani na jednu z nich. Naštěstí stránka, přes kterou jsem to objednával, mi nakonec všechny peníze vrátila a já jsem potom objednal ten stejný telefon jenom od jiného prodejce. Tím pádem já to nebudu nějak zdržovat, mám tady svého kamaráda a jdeme se podívat dovnitř. OK, vypadá to, že té folie je tady opravdu kopec, což znamená, že by ten telefon teoreticky mohl přežít tuhle cestu. Můžete vidět, že je tady teda takovejhle parádní bublinkový obal a vevnitř, když se podíváme, máme krabičku s telefonem. Když se na ní podívám, tak mě napadají určité otázky, třeba kde na tomhle obrázku přesně má být jako kamera. Já nejsem člověk, který by extrémně používal tu přední selfie kameru, ale když si kupuju telefon, tak bych možná uvítal, kdyby tam přece jenom byla. Co já vím, možná je to jenom takovej špatný nákres, takže otvírám tuhle krabičku, je tady opět další bublinková folie. Ten telefon nechám schválně ještě takhle zabalený, dáme si ho bokem, podíváme se na něj až nakonec. Jelikož spolu s ním mi přišlo i nějaké příslušenství, kolega na SIM karty, dále tady najdeme nabíjecí kabel, samozřejmě je tady USB-Cčko, což mají i ty nové iPhony 15, v tomhle balíčku by měly být sluchátka. OK, no a na závěr tady máme. Na závěr tady máme takovouhle normální malou nabíječku. Ale pozor, tohle ještě pořád není všechno. Tady je ještě ke všemu ochranná folie na display a taky je tady kryt. Hele, bylo tady kopec bublinkový folie i na tom samotném telefonu. Tato odolná krabička. Už se vlastně vůbec nebojím toho, že by ten telefon cestu nepřežil, takže se na něj pojďme podívat. Máme tady opět další obal. OK, na tom balení si dali opravdu záležet a kámo, jako upřímně,
na první pohled ten telefon nevypadá až tak špatně. Zároveň vidím, že hnedka na zádech je tady nějaký varování, což nevím, jestli je úplně jako pozitivní zpráva, ale píšou tady. Pokud je telefon úplně vybitý a automaticky se vypne, musíš ho nabít déle než 10 minut, aby se zapl. Doporučujeme ho nabíjet, když má baterie méně než 20%. OK, to je taková klasika, ale teď přichází ta hlavní část, ze které, přiznám se, mám malinko obavy, a to je, jak ten telefon vlastně vypadá zepředu. Doufám, že nebudu zklamaný, i když mám obavy, že asi budu. Když se podíváte na tuhle obrazovku, tak ani zdaleka nevypadá jako telefon na té krabičce a už vůbec nevypadá stejně jako na obrázku, podle kterého jsem to kupoval. Jakoby čekal jsem to, ano, nejsem úplně překvapený, ale viděl jsem krabičku, viděl jsem obrázky na tom obchodu, na internetu a doufal jsem, že dostanu alespoň něco podobného. No, smůla. První pozitivní zpráva je ta, že můžete vidět, doopravdy je tady přední kamera. Věřím tomu, že všechny nás ale zajímá, jestli se tenhle telefon vůbec zapne. Tím pádem já to jdu rovnou vyzkoušet, podržím tady tohle zapínací tlačítko a OK, vyskočil mi tady nápis vítejte, nechci ho úplně přecenit, jelikož ten nápis tam je zatím nějak podezřele dlouho, když už nic, tak se alespoň zapni, což vypadá, že se právě stalo. OK, vypadá to, že je tady sice Android, ale minimálně se posnažili s tím, že tady jednak máme tu klasickou iPhone tapetu, ale zároveň i ty ikonky vypadají jako v iOS. Máme tady nějaké základní aplikace jako kontakty, kalendář, galerie, foťák a je tady i tato docela zajímavá aplikace, která se jmenuje doslova svítilna a rozsvítí blesk. Wow! Dokonce je tady i Safari, pojďme to zapnout a nejsem sice připojený k Wi-Fi, ale mám takový pocit, že tohle ani zdaleka nebude pravý Safari. Kontakty. Zajímalo by mě, proč kontakty chtějí přístup k mé poloze? Kamo, co to bylo? Já jsem se tak lekl. Co to bylo za zvuk a proč je to tak nahlas? Kamo, o co ti jde, co má ten telefon za problém? Nicméně negativní zpráva je ta, že prostě ať se snažím, jak se snažím, vytvořil jsem si účet, připojil jsem se na Wi-Fi, ale ani přesto tady tenhle obchod Play nefunguje a nejsem schopný semka stáhnout žádný další aplikace. Takže jako první bych samozřejmě otestoval foťák. Vzadu můžete vidět, že jsou tady údajně tři foťáky. Můžete vidět v mém obličeji, jak jsem jakoby nadšený z kvality téhleté přední kamery. A jdeme ještě otestovat přední foťák. Jo, je to tenhle vrchní, který funguje a ty ostatní jsou prostě asi přilepší. Nebo já nevím, aby to vypadalo hezky, ale vlastně jsou úplně k ničemu. Takže tohle je zkouška kvality videa a zvuku z mého nového iPhone 15. No a tohle je potom můj oficiálně první vlog. Můžu si takhle i třeba stoupnout a ukázat vám, jak ten telefon nádherně vypadá v zrcadle. Ale hele, fotí to, natáčí to, takže už to bych tady bral asi jako úspěch. Co je ale zajímavé je to, že bychom tady údajně měli mít 12 GB RAM, což pro ty z vás, co se v tom nějak orientujete, je překvapivě docela dost. A když se podívám na uložiště, tak je tady 256 GB, což taky není vůbec málo. OK, z tohohle jsem docela překvapený. Je tady ale jedna aplikace, která mě instantně na první pohled zaujala a to je aplikace na odemykání obličem. Běhají mi tady nějaký zelený tečky, pomalinku se to načítá. Vypadá to, že máme hotovo. OK, vypadá to, že to funguje. Sice dost zvláštně, kdy i já sám sebe tam v tom odraze vidím, ale funguje. Vlastně jsem se ani nevyjadřoval k tomuhle výřezu, ale myslím, že to vůbec není potřeba, nevypadá to vůbec dobře. Co by to ale bylo za test telefonu, kdybych nevyzkoušel tu nejdůležitější věc a tou je právě volání.
Kámo, já miluju ty zvuky. Haló, haló, tohle je zkouška mikrofonu, takže pokud z tohohle telefonu budete někomu volat, tak takhle vás bude slyšet. Můžeme to možná schválně vyzkoušet i naopak, že zkusím ze svého normálního telefonu zavolat na tenhle falešnej iPhone. Já jsem přesně čekal, že to bude mít nějakou takovouhle bizarní vyzvánicí melodii. No a tady teda máme zkoušku toho, jak budete slyšet lidi, kteří vám na tenhle telefon zavolají. Na závěr tady asi máme otázku, a to jestli se vyplatí tenhle telefon koupit. Myslím si, že odpověď je jasná, prosím. Fakt, nedělejte to, nestojí to vůbec za to a myslím si, že za ty plus minus 2000, co tenhle telefon stál, se případně dá sehnat něco o dost lepšího. Napište mi váš názor dolů do komentářů, přihoďte like, případně odběr a já se na vás budu těšit zase příště, takže zatím, čau.